Ahoj všichni, zdraví vás Joe Nemo u dalšího videa ze hry Minecraft a tentokrát se nacházím na jednom serveru novém, na kterém jsem se rozhodl, že začnu hrát a ten server se jmenuje Český Mine. Má to takový název, jaký to má. Je tu whitelist, takže se sem jen tak dostat nejde, respektive jde na jejich webu si můžete podat přihlášku a pokud bude schválena nějakým admin týmem, tak vás sem přijmou a dají na whitelist a můžete tu hrát. Ten server je samozřejmě pouze pro originálky a to přihlášení je z důvodu znáte některých nekalých hráčů grifrů, prostě aby se co nejvíce eliminovalo poškozování někoho jiného. Tak, jak vidíte, nemám tu nic, akorát jsem si našel jsem si nové místo, kde bych tak nějak chtěl žít. Tady se mi to zalíbilo, tamhle je poušť, tamhle je jungle, tamhle je úplně epická hora s tou lávou, to se mi líbí. Tamhle někde je sněžný biom. Jo, tamhle. Takže relativně všechno na dosah. Dost mi to připomíná single, co máme rozehraný. Ale samozřejmě tady se nabízí otázka, jak to bude korespondovat s tím mým singlem. Bude to jednoduchý. Na tomhle serveru budu hrát samozřejmě hodně dost za kamerou. Nebude to jako na singlu, když tam taky hraju za kamerou, ale hraju tam jakoby s váma a vidíte ten progres a ty důležité věci. A tady na serveru budu hrát pro zábavu a vždycky vám ukážu to, co se tu děje, nebo tak, jak to tady chodí a nebudu se prostě omezovat jakoby tím, že chci něco hrát, ale na singlu si to třeba schovávám právě na nějakou tu novou epizodu, abyste to viděli i my. A tady budu normálně klasicky hrát a občas toho natočím i video. Takže asi tak. A jak vidíte, jsou tady tři hráči, čtyři. Hned do začátku moc světla tady nemáme, tak já tady osvítím, abyste něco viděli. Jak vidíte, to, co mám tady, to je prakticky, co mám. Já jsem vlastně šel odspavnout, ten myslím někde směrem tam, vůbec si teď nejsem jistý. A tady mám nějaké základní věci. Stopnu stopky. Tady si odložíme nějaké věci, protože postel nemáme, ale protože je tady více do hráčů, takže se ani vyspat nemůžeme, takže je to zbytečný. Tak, odložíme si tu nepotřebné věci. Toto si odložíme, toto nepotřebuju, tohle taky ne. Tak, tohle taky, to už vůbec nepotřebuju. Tak, a na přivítanou jsem tady dostal od dvou nebo od tří hráčů jsem tady dostal nějaké dárky. Takže se na to vrhneme, jak vám to ukážu. Vidíte tady ty nástroje do začátku a brnění, něco jídla, pár torček jsem dostal od hráče. On už tady není. On už odešel, ale možná, že ho i najdu. Jo, od hráče Trinitron, takže tím mu takhle děkuju. Jako nepíšeme, že natáčíme. Tak. A tyhle ty knížky, do začátku to brnko a tady ten super krumpáč, sice načatý, ale má to Fortune Efficiency, úplně bomba, ten si tady necháme. Ten jsem dostal od hráče Život.cz. Tak všichni, Troll 19 a K1BL, nevím, vás zdraví. A ještě tady od
Trolla 19 jsem dostal takovou špižírnu, takovou domácí špižírnu, takže tím mu taky děkuju všem, za je to milý přivítání, takže máme nějaké základy jídla. Ono, sice třeba budete říkat, že by to bylo lepší získat nějakou cestou, ale i když to budeme hrát tady jakoby single, tak furt je to multiplayer, takže že si hráči navzájem pomáhají, to na tom není nic špatného, tak to prostě chodí. Takže já jim děkuju za ty nástroje, tady si vezmeme teda to brnění hezké, tady odložíme, odložíme toto. Tak. Jo, určitě zdraví taky. A ticho být musíte. Tak. Jo, a toto si tady necháme. Tak jo. A vybral jsem si toto místo, jak už jsem říkal, doufám, že tady mám ten home nastavený, že tady se tady... aha. Home set 1, myslím. Jo. Je pravda, že tu moc pluginů není. Nejsou tu rezidence, protože je tu whitelist, tak se předpokládá, že tady budou, že se žádný griefer neobjeví. A jak víte, pokud hrajete někde na serveru, kde máte rezidence, tak jste tam de facto omezení nějakým místem, co se týče stavění a tak. Co tady funguje za pluginy, je vlastně, že si můžete zamknout, odemknout truhlu, churnejsku, taková ta klasika. A to je myslím všechno a jsou tady nastavený a můžete si zde nastavit tři homey, nebo jak to mám říct, je tu set home 1, 2, 3, což je taky zajímavý, že se můžu vlastně teleportovat na tři místa, takže to taky není špatný. Jinak asi žádný plugin další to není. Jo, je vlastně. Prý je tady něco jako Tricapitator, akorát plugin, tak to hned vyzkoušíme. Jo, je tu. A hned se zasadí strom, je, to je hezky. To je dobrý. Aha, no tak to nevadí. Abych řekl pravdu, tady ten plugin mi nevadí. Je to akorát o něco zrychlení. Tak. Kluci tady něco vyváděj. Tak, a my půjdeme něco natěžit, protože nemáme žádný materiál, co máme u sebe, tři kouly, super. Jo, to dřevo, to si necháme u sebe, kdybychom něco potřebovali. Tak jo, tenhle díl nebude nějak dlouhý, extra. Je to taková seznamovačka, abyste viděli. Samozřejmě na tom starém serveru mine.cz, kde hraju, tam se taky občas objevím ještě, ale nevím, jestli s něho ještě budu točit. To se uvidí, jestli tam bude něco zásadního nového. Protože třeba pár lidí mi psalo, ať začnu točit ze serveru, jenomže když jsem hrál, vlastně začínal na tom na tom serveru mine.cz, tak tam už jsem měl prakticky, když jsem začal točit videa, tak tam už jsem měl prakticky všechno hotový, takže pak těžko z toho jde natáčet něco, jo? Nebo samozřejmě jde, ale už je to obtížnější, když už tam jsem všechno de facto měl, co jsem si přál a už jsem tam stavěl jenom nějaké lodě a takové ty věci. Tak a... Takže jsem se rozhodl, že vyzkouším i jiný server a odtud to takhle budu točit a vy uvidíte tu moji cestu na tady tom serveru. Tak jo, samozřejmě v popisku bude info o tomto serveru, hlavně web.
IPinu dávat nebudu, protože je to na whitelistu, takže pokud si podáte přihlášku a oni vás sem přijmou, tak vám IPinu pošlou mailem nebo nějakým způsobem. Takže si o ní ani neříkejte, protože říkám, je tu whitelist, je to zbytečný si o tu IPinu psát. Tak, já hledám nějakou kejvku, aby jsme si šli trošku něco natěžit málo. Tak, to je opravdu vlastně všechno, co mám. Tak jo. Dobrý je tady poušť, ale tu teď zrovna nechci. Ale aspoň se podíváme, co je tady kousek. Tak. Hop. Jo, ale já chci kejvku nějakou. Já jsem tady to ještě okolí neprohledával, akorát jsem si to našel tohle místo, že se mi to zdá celkem zajímavý, že jsou tady ty velký hory, takže se tady budou moct stavět nějaký větší projekty a tak. Takže se mi to tady docela zalíbilo. Ale musíme najít kejvku. A tady je nějaká děura. Není? Dobře. No. Tak. Já myslím, že s tím singlem mým, co natáčím, se to jako by krýt nebude, protože, jak jsem říkal, tady budu hrát i hodně i za kamerou a vždycky občas udělám z toho videjko. No, tady nic není, ale máme tady koula. Pojď sem koule. Tak. Hop. Takže fakt nemáme nic. Klasika. Tak. Tak, a ještě jsme žádnou kejvku nenašli. Hele, ovce, já si potřebuji jednu vlnu, já mám dvě vlny už tam v truhle. Jsem si chtěl udělat postel, i když tady na serveru je to celkem jedno, když hraje více hráčů. Je dobrý, jsou tu krávy okolo, moci která není, ale tam, jo, je, nějaký tady jsou, takže super, o to bychom se bát nemuseli. A vidíte ty hory, mně se to líbí, jo, když je s tou planinou a když je tam a s horama, je to super, prostě se mi to líbí. A já nemůžu najít žádnou kejvku. Samozřejmě výhoda serveru od singlu, dáte home a jste doma. Takže se vůbec nemusím bát, že někde zabloudím a tak, to je výhoda, no. Tak, tady je zase super book, lightning away. Tak, coal berem a já tady, neříkejte mi, že tady není žádná díra v zemi. Snow biome, super, no. To nechci a já chci fakt. To je hezký a tady zase žádná díra do země, no toto. To není možný. Au, dobře, tady vezmeme ještě toto, teda takovýmhle stylem jsem zrovna těžit nechtěl, jako jen tak na povrchu, potřebujeme jít hloubš. Žádnej dvojsmysl v tom nehledejte. Jsme slušní, že? Tak, a já už fakt potřebuju nějakou tu díru. V zemi, samozřejmě, že jo. Zase v tom nic nehledejte, prosím vás, jo. Tak. Hop. Dobrý. Hele, máme luk, super. To jde úplně krásně. Tak, už je za náma 10 minut. Uncreeper. A samozřejmě, jako na každém serveru, je tu anti-creeper plugin, což s tím souhlasím. Tak. Dobře, tak jsme si to tady obešli. Jo, tamhle se vracíme jakoby směrem k domovu, i když tam máme jednu truhlu. No toto, to se mi nechce líbit. Tady je pan Spiderman. Pojď sem. Spiderwebs.
Spider-Verse. Tak. Tady to mručí okolo všude. Sakra, a já fakt nemůžu nic najít. To je špatný, to je špatný. Hele, tady je nějaká díra. Jo, našli jsme, tyjo. A co jsme měli? Ej, co je? Co ty robine? Ude. Ude teda. No další. To by mě zajímalo, jak chodíte chlastat, když vám to všechno propadne těma kostma. Nevadí. Neříkám, že mi to že to tady končí. Hele, železo to bereme. Tak. Hop. Hop. Tak já vám rozsvítím, abyste něco viděli. Pěkné. Někdo po mně jde asi, jak divej. Tyjo, to je v jeskyni jako kráva. Tyjo. Zajímavně vygenerovaný. Ne, tam dole nikdo nebyl. Dobrý, já... Snažil jsem se najít místo, kde ještě nikdo není, tak snad to bude jakože klid. Nebo ne, že bych neměl rád společnost, víte co, ale abych tady nestavěl a neprobůral se k někomu. Tady je spavner, no pane, jo, tyjo. No není to klika. Pojď sem. Ale už není vtipný, jako. Vedle, ha, pojď sem. Nazdar. Tak, musíme to rychle osvítit. No jo, si to užij, kámo, ještě to udělá dobře, tak. Pojď sem. To je dobrý, já tu máme kousek od baráku, no nemám já to kliku. Žádná knížka, belík, dobře. Chleba, sedlo vít. Ale bomba, jo. Ale teď abych si zapamatoval to místo, kde to je. A teď si úplně nejsem jistý. Nejlepší by bylo, kdybych vykopal díru, ale já teď nevím, my jsme na úrovni 49, tak moment, já si udělám screenshot. Oh yeah, tak a super, to je bomba, tyjo, tak to je dobrý, tady si uděláme farmičku, super, to nemá chybu. Nemáme torčky, jo. Klacky, máme dřevo, všechno máme, neprodáme, tak, ups, hopla, tak, super, OK, hrál jsem si s nastavením mikrofonu, ještě krapec jsem ho zesílil, tak snad to bude korespondovat s tím zvukem ve hře, to uvidím, až tohle natočím, snad jo, protože se mi zdálo, že to občas bylo potichu, tak jsem to trošku pošteloval, snad jsem se trefil. OK. Tak. A koukám, už to má 15 minut, já to asi ukončím, to bylo jen tak pro informaci, jak novinky a má nová aktivita na jiném serveru. Tady si tě potěžíme. Že tohle se hodí, ale vidíte, našli jsme spawner, to je super, tyjo, přímo u baráku někde. Sice nevím přesně kde, ale je to někde blízko, protože barák máme, nevím jakým směrem. Tak. Máme tady želízko. Ups, a já už nevím, kde je ten, jo, počkat. Jo, tady je. By bylo fakt nejlepší, kdyby se prokopal jakože nahoru, abych to pak našel, ale já se bojím, že jsem právě pod tou horou, že jo, jak jste tam viděli, ale teď já vůbec nevím,
To je creeper, máme nějaký sheep, máme, hele, máme luk i dva, tak si to opravíme. Tak. Tak. Háhni na nuku, jak by někdo řekl, tak už nevím, od koho to bylo. Pojď, poslední ránu, ne? Jo, super. Ale tady to vypadá, jo, úplně luxusně celkem. Fakt, že jo? Tady to bude pěkné. To jsem rád, že tu mám takový kousíček. Máme 11 železa. Já to asi udělám jinak. Moment, já se podívám, to ještě udělám tady s váma. Jo, tady to jenom osvítím, aby se mi tady... Aby tady po mně nešel žádný úchylák. Tak. Tady to je díra, to je úplně někam. Tak jo, já se ještě tady podívám na ty souřadnice. Teď si je napíšu někam. Tady mám papír, moment. Doufám, že to moc neřve. Protože mám externí mikrofon na stojanu, tak je slyšet všechno. Tak. 1960 a Z-ko je minus... Ježišmarja. Kvůj, jsem se zakucknul. 3655 a dáme si i hloubku, když jsme tady... je 50 nějaká plus minus, že jo, samozřejmě. Tak, ještě to zkontrolujem. 1960 a minus 3655. Jo, super. Tak, a teď teda... Teď, tak, dáme home a teď to zkusíme najít, protože to je někde tam a tím směrem. Takže to bylo... 1960 a 3655. Že já bych chtěl nějaký východ udělat, abych to pak nemusel hledat někde. To, že to máme docela kliku, že jsme to našli. 3655 někde tady, tak. A 1960? Fakt? Tady někde pod náma? Co tady chtěl zomboň? Tady někde pod náma? Já to ještě zkontroluju. 1960 a 3655. Tak to musí být někde kousek pod náma. 1960. Oh, doufám, že to ne. Ne, to je někde pod vodou. Sakra. Tak to ne, počkat. Tak to uděláme jednoduše. Home máme, kde teď jsem z toho zmatený, jo, tamhle, nebo tamhle, teď nevím, nevadí. Lopatu samozřejmě u sebe nemáme, sakra, tak tady dám torčku, abych věděl. Já se musím vrátit, jo, vlastně, já jsem zapomněl, že jsem zase na serveru. Tak si tady máme to dárkové balení, jednu lopatku, tak a půjdeme, kde to je? Hop. Tak, už to má 20 minut, já se jenom prokopu dolů a ukončíme to. To je taková úvodní, nechci říct přímo série, to je prostě, doufám, že pode mnou nebude láva. Taký mocný, jo, super. Teď, to, co tady předvádím, nikde neskoušejte, jo, to je základní pravidlo Minecraftu, je totiž nekupejte pod sebe. A já jsem tady. Jo, super, super, tyjo, to je takhle, jo. Tak to je vychytané. Super. Žebříky by se hodily, ale pochybuju, že mám tolik dřeva. Já nemám žádný skoro. A krásně nám prší, teda jsem chtěl říct. Ale nevadí, já si to tamhle označím. Jo, to už si udělám za kamerou. Tak jo, takže tady můj domeček. Tak,
takže já se s váma loučím a u dalšího videa z tohoto serveru nevím kdy, samozřejmě ještě uvidíme, jak často odsud budu točit, jde o to, jestli by to bavilo i vás, klidně řekněte svůj názor. A u dalšího videa, ať už u klasického Minecraftu, nebo odsud ze serveru, nebo u Diabla, nebo u jiných, uvidíme, co ještě vymyslím. Ahoj!